No tak já ráno jsem seděl tam za rohem, kamarád koupil tady v Tesku vodku a když jsme se napili, tak nám automaticky se udělalo špatně a šli jsme zvracet. A cítili jsme, že ta vodka není v pořádku a že tam je nějaká vada v tom. Mm-hmm. Teď už vám není zlá? No teďka už ne, protože jsem se vyzvracel. Mm-hmm. Budete na ošetření? Nepůjdu, tak ne, zatím mi není nic. Mm-hmm. A byla to jenom jedna malá štamprla. Mm-hmm.